Tak moje jméno je Jana, studuju na inženýrském studiu v oboru reklama a PR na Vysoké škole ekonomie a managementu ve Stodůlkách a díky Centru Radius jsem získala stáž na Fyzikálním ústavu na pozici event koordinátorka. Tak jak už vlastně napovídá ten název té stáže, tak pomáhám s koordinací akcí, ať už je to zarezervovat tu místnost, poptat třeba restaurace, potom s cateringem nebo s nějakou následnou propagací, tak by se dalo říct, že pomáhám vlastně i tak nějak s marketingem a prezentací Fyzikálního ústavu, jak navenek, tak i dovnitř, jako směrem k zaměstnancům. Tak já jsem vlastně na bakalářském studiu absolvovala předmět event management a tohle mi přišla jako zajímavá možnost si tu teorii vyzkoušet i v praxi a potom během vlastně střední jsem byla na stáži, teda už v pozici výzkumníka v jednom ústavu, tak mi to přišlo také jako zajímavé se znovu vrátit jakoby na místo činu a všechno to propojit. Tak myslím si, že každý se trochu bojí, jak bude probíhat pohovor. Já jsem se trochu bála, aby na mě nevytáhly nějaké marketingové teorie nebo něco do hloubky vlastně spořádání těch akcí. A potom jsem se trochu bála, aby jsme si sedli v tom pracovním kolektivu, ale to bylo úplně zbytečný obavy, protože tady jsou fakt všichni úplně zlatý a milí. Určitě bych to doporučila, protože jsou to sice 2 měsíce a i když člověk zjistí, že to není třeba ten směr, kterým by se chtěl do budoucna ubírat, tak je to rozhodně zkušenost a prostě jděte do toho, zkuste to.